Ahoj, všichni vás moc zdravím. Dnes už je zde 7. den online coachingu s mojí knížkou Moje tělo coaching a já bych to dneska ráda udělala trošičku jinak. Myslím si, že toho učení už bylo dost a tím, že je to 7. den, končíme první týden, tak co kdybychom se podívali ke mně do kuchyně. Já, že bych si dneska něco uvařila s váma, věc, kterou jsem ještě nikdy nedělala, i když teda přiznám se, že vůbec nevím, jestli to bude dobré, protože to budu dělat poprvé v životě. Doufám, že tomu receptu se bude dát věřit, protože jsem z té stránky něco jednou dělala, tak a dopadlo to dobře, tak snad to dopadne dobře i tentokrát. Budeme spolu dělat divokou rýži s pekany a pomerančem. Já se teda přiznám, že divokou rýži jsem nikdy nesehnala a to jsem včera fakt chodila po náměstí a po městě. Byla jsem asi ve 4 různých obchodech, dokonce i ve zdravé výživě, ale prostě divokou rýži neměli. A neměli dokonce ani hnědou rýži, kterou jsem strašně moc chtěla jako náhradu za to. Takže budeme pracovat s bazmatý rýží. No a to nevadí, bazmatý taky dobrá. No a tohle je všechno, co budeme potřebovat. Je zde vařená bazmatý rýže, pokud tedy seženete hnědou, tak bude určitě lepší. Jsou zde 2 šálky bazmaty rýže uvařené, pak zde mám kůru z pomeranče, olej, sůl, to jenom kdyby bylo potřeba, tady je půlka červené cibule nadrobno nakrájená, asi šálek pekanových oříšků nahrubo nasekané a tady je pomeranč v mixéru, který nám vytvoří základ nějakého jako pomerančového pyré. Všechno se smíchá dohromady a má z toho být úžasný salát. Tak uvidíme, jo? Takže co? Takže nejdříve uděláme. Nejdříve dáme dohromady tohle. Hotovo. OK. Ida, nějak nám to proteklo. Jsem to měla špatně zavřený. To tady všechno namícháme dohromady. Tak, nejdříve teda rýži. Čup. Překrásně voní. Teď oříšky. Pomerančovou kůru. Čupej. Tak, cibulku. Zalijeme to tím pomerančovým pyré. Přidáme kapičku oleje. A jenom špetku soli, tak to pak dosolíme. No a teď to zamícháme. Budu potřebovat obě 2 ruce volný, takže se uvidíme za chvilku. No a tohle je výsledek. Vypadá to teda krásně. No a teď si to má jakože nechat vychladnout v lednici a po 2 hodinách to teprve můžete okusit, což já teda jako nikdy nevydržím. Vždycky to okuštuju hned. Dobno to v denomčičku. Sakra. Taky máte takový problém doma, furt hledám žičky a to... Jo. No. A to je teda fakt jako hodně zajímavý. Je to teda jako hodně zajímavý. Nemůžu říct, že mi to nechutná. To vůbec není pravda. Je to fakt moc dobrý. Akorát si to nedovedu představit jako samostatné jídlo. Asi bych to dala k nějakému masu nebo k něčemu. I jako samostatné jídlo. Je to moc dobrý. To je opravdu zvláštní, ta kombinace té pomerančové šťávy s těmi oříšky a s tou rýží docela lajmová. Už vás slyším. A máš bílkoviny? Nemám. Je už tam málo, ale jsou. No dobře, to by mohlo stačit. Se pustíme do dalších bojů, protože zítra se budeme, co? Budeme se měřit. Uběhl týden a zítra je ta správná doba na další měření.
Pokud budete teda chtít a troufnete si, tak si můžete i zvážit, i když já bych to teda nedělala, protože za ten týden ještě přeci jenom žádné takovéhle marketní výsledky asi nebudou, ale nechám to teda na vás, to rozhodnutí. Každopádně chci, abyste se změřili, abyste viděli, zda ten pokrok nějaký je. Zda to, co děláte, vás žene kupředu, nebo stojíte na místě, nebo naopak to děláte špatně. Takže zítra se uvidíme opět u dalšího videa u 8. dne a já se teď s váma rozloučím a popřeju moc krásný den. Mějte se hezky.